300 vlásenkou, retarder zleva. Pravá dva přes, levou dva drž, 400 vlásenkou. Pravá dva dvoják, 200. Pravá dva a levá dva, tři most, 180. 180, pravá dva, levá dva drž, 200 retarder zleva, fleky. Ano. Levou 2, 2 drž, 200 najeď, pravá 2, 250 a najeď pravá 3, stopa spust, do pravý 2, 150, pravá 7 mezi, ano. 20 levá 7 rantu, pravá 6 za čistě a levá 3, 3, 3 drž. 120, najeď pravá 3, 4 přes, 280.